So, hier gibt's wieder der Kuzi a Hulky, žádný also, mluvíme česky. Tady je zase jedna záhada, kterou vám dávám za úkol zjistit, kterou sám nevím. Tady je nějaká kytka zvláštní, jo? Ale my jsme tady v naprostém chráněném území, jako v Národního parku skoro, jakoby, kde se nesmí nic jako trhat, takže já si to nemůžu s sebou vzít, abych to jako učil. Takže to zjistěte, kdo to zná, hádanka. Je to kytka, která roste na loukách v Alpách, na takových, od takových 1000 metrů, od takových 1500, 1600 metrů, no, tak mezi 1000 a takových 1400 může to dosáhnout.